OK, ty to vás jsou nový ty Lachty a dneska, dáma a pánové, tady máme jeden z největších updateů poslední doby. Jelikož do hry byla předaná garáž až pro 50 vehiklů, zároveň různý stešky po mapě, který se každý den měněj. Zde si například můžeme ukázat tu dnešní rovnou z otočky, takže tady to máte, takhle vypadá ta ikonka, stage house a dokonce tady máme ještě nějaký otazníček, který nese název G's Cage. Takže dáme pánové, tenhle update je fakt jako huge. Každopádně my začneme klasicky a to na Legendary Motorsportu. A vlastně, aby jsem nezapomněl, tak dokonce přijali i nový auto. A tuším, že následující týdny budeme mít co dělat. A první jsou ten týden tady máme na Anis Eurus, moje velice oblíbená kára. Následuje se na Benefactor Krieger, což je moje rank auto. Rozhodně všem doporučuju koupit, zí to strašně dobře, akcelerace na jedničku. Další superová kára, Progen Emerus, opět slavička. Pak se má dokonce na Bugatti Trufate Trucks. A to není všechno, další sevička, Dubeč Wagner. Stále pokračujeme, další slova, Imponte Nightshade. A myslím, že by to už z téhle stránky stačilo. Když se podíváme na nějaký ty nemovitosti, jelikož tak, které máme savičku. tak tenhle týden koupíte zvýhodněně i clubhousy a zároveň všechny MC businessy. Mělo by tady být slavit nějaký 40%, to by tedy byly všechny slavičky a podíváme se na nějaký ty bonusy. Vzhledem tomu, že jako nemovitost tady máme zlevněno tenhle týden MC business, tak dostaneme i dvojnásobně víc zásob, pokud budeme dělat v MC businessu zásobovací misi a zároveň náš produkt v MC businessu se bude vyrábět dvakrát rychleji. No a teď se asi můžeme podívat na tu garáž pro 50 vehiklů. Takže internet, zde Dynasty 8, View Property a máme tady jako první za 2,7 milionů. A vidíte, vážně až pro 50 aut. Takže vybrat interiér. A vezmeme si tady asi nějakou tu klasičku, co myslíš, bílou, no fialkovou. Ať to máme trošku v trepu. O, proč ne? Industriální. ooo, ok. No, tak vezmu to asi v ty černé, to vypadá líp. A koukám, že tady nemění cenovku, takže very nice. Tak si asi rovnou koupím a máme to. Easyčko. Že se podíváme, kde to máme na mapce. Jo, tak to je bomba. Asi se musíme podívat tady na tom. A tady to máme, tady to máme, takže přesně lokačka tady. A na to se samozřejmě podíváme ještě dneska, akorát ne v tomhle videu. A jakožto double money job, tady si sjedeme do advisor modu a najdeme si relay, tak relay 1 až 5, tady máme za double money a double RP. Pak tady mělo mít i double money a double RP na land Race, ovšem z nějakého důvodu se mi to nezobrazuje. A to stejný platí pro kontentní mise pro Rona. No a teď nám nezbyla nic jiného, než se podívat, jaký karty na týden můžeme vyhrát, po případě vyzkoušet. V Luxury ten týden žádná slava, Prince tady máme také Mayba Super Nundra FF a druhá elektrická kára Coil Raiden. No a u pana Simona tady máme na zkoušku Imponta následně Vapid Hustler, Pegasiteros, Dinka Kanjo SJ a Tundra Pantera to nová kára. V Diamond Casino to na týden můžete vyhrát naprosto krásku, což je Groty čítech. Fakt jedno z těch nejhezčích ale v getáčku, co se týče old schoolu. A v podzimní garáži tady máme opět naprostou nádheru. A opět je to old school, Coquette Classic. Co musím udělat, aby jsme tady tu nádheru vyhráli? MK Los Santos Carmi, Pride Star Challenge. Umístí se top 1 v pěti Los Santos race, jak naprosto jednoduchá věc. Tyhle tři káry tady ještě můžete vyzkoušet a to je ode mě pro dnešek všechno. Děkuji, že koukali, pokud se vám budu velice rád za like -os, a my se vidíme zase u dalšího. Sám byl, chci zatím, čau čau.